Sherry? Is it Sherry? To tam se nedostaneš. Jasné, tam si lehni. Sherry! Ivanku? Ivanku? Ivan? Ivane? Tej Sherinka? Je tam? Jo? Tej Sherry? No kde je? Je tam? Jo? Je tam Sherinka? Schovala se ti? Co budeme dělat? No? Ivánku, co budeme dělat? Kiví. Ivánku, je tam Sherinka? Jo. To je koza. No jak domů? Jak se tam dostaneš? No tuď ma to nebude. Sherry. No jak tam domů? Jak se tam domů dostaneš? Tak je hodná, ano. Tam je správně. Tam je dobře. To je šikovná holka.